Vážení televizní diváci, dnes máme opět zajímavé téma. Jaké to je, pane profesore? Bipolární afektivní porucha. Aha, tak to je opravdu velice zajímavé, ale nezlobte se, myslím, že i televizní diváci, já dost přesně nevím, o co jde, můžete nám to vysvětlit? Takže afektivní porucha, to znamená porucha nálady, a to bipolární znamená, že u jednoho člověka se střídají ty krajní polohy nálady, polární polohy nálady. Čili póly, jestli tomu rozumím, severní pól, jižní pól, pravá strana, levá strana, je to tak? Ano, bez pochyby, to znamená manie, melancholie. On totiž již ve starém Řecku známý lékař Hippokrates popsal melancholii a mánii jako samostatné choroby mozku. A trvalo asi 2000 let, než lékaři, jako například Krépelin v Evropě, si všimli toho, že tyto póly nálady, melancholie, mánie, se vyskytují v různých etapách života jednoho člověka. To znamená, že se jedná o jednu chorobu, oni nazvali ji manio-melancholii, my v současné době hovoříme o bipolární afektivní poruše. Jaké jsou příznaky, příčiny této choroby? Takže jak jsem již řekl, u jednoho člověka se střídají depresivní epizody a manické epizody. O těch depresivních jsme již hovořili v jednom z předchozích dílů. Takže ty manická nálada, bujará, rozjařená, nadměrně veselá, projevil se i v chování, které je velmi expanzivní. Myšlení je zrychlené. Někdy hovoříme až o myšlenkovém trysku, kdy potom řeč takového člověka se stává až nesrozumitelná dokonce. Megalomanické bludy, to znamená, ten člověk je přesvědčen o tom, že je pán světa, Bůh, velký vynálezce a tak dále. Ale ta choroba má i svá velká rizika v tom směru, že tento aktivní člověk ztrácí sociální zábrany a on se může rozvést, navázat nežádoucí mimo manželský vztah, pořídit si dítě, které by jinak asi neplánoval, nakazit se pohlavní chorobu nebo utrácet velké částky peněz za v podstatě nesmyslné věci. Jestli dovolíte, já si vzpomínám, že jsem hrál ve filmu Smrt krásných srnců podle knihy Oty Pavla a při přípravě tohoto natáčení režisér Kachyňa nám vyprávěl o Otu Pavlovi a říkal nám, že i on trpěl podobnou nemocí. Je to tak? Ano, on skutečně, Ota Pavel, patřil k těm mnoha význačným osobnostem, kteří touto chorobou trpěli. Ono se dokonce zdá, jako kdyby tato choroba byla nějakým způsobem propojena s genialitou, invencí, výjimečností. Winston Churchill, Abraham Lincoln, Edgar Allan Poe, Robert Schumann a u nás třeba Miloš Kopecký. To je zajímavé. Jestli dovolíte, já jsem měl tu čest s Milošem Kopeckým hrát v několika filmech, inscenacích i v jedné divadelní hře. Shodou okolností i moje první žena Štěpánka s ním hrála tady v jednom kabaretu, to je ještě mladší Milda Kopecký. Vynikající herec a vynikající osobnost. A prozraďte nám, jak psychiatrie tuto chorobu léčí. No i na tomto poli psychiatrie dosáhla velkých pokroků. My tradičně jsme měli k dispozici lithium, ale v současné době vstoupily do naší praxe některá nová atypická antipsychotika a stabilizátory nálady nové generace. To jsou léky, které, když jsou podávány dlouhodobě, tak dokáží dokonce předcházet těm výkyvům nálady. To znamená, oni tu náladu udrží v podstatě v rámci normy. A to je hrozně důležité, protože tato choroba je bohužel spojena s vysokým výskytem sebevražd. Pane profesore, opět děkuji za znamenité vyprávění. Přátelé, za týden opět nashledanou. Nashledanou.